Prodejte Remixu je nejjednodušší způsob, jak uvolnit místo v mém šatníku. Něco, co jsem předtím vždy odkládala, mi nyní zabere jen pár minut. Nejprve kliknu na remixshop.com a objednám Remix Bag. Doručení je bezplatné. Pokud se rozhodnu poslat moje luxusní značkové oblečení, objednám si službu Premium, díky které mohu cenu upravit a dostat zpět věci, které nebyly schváleny na prodej. Když obdržím svůj Remix Bag, otevřu šatník a rozhodnu se kterými věcmi se chci rozloučit. Každý má pěkné oblečení a doplňky, které jsou v dobrém stavu a nenošené, nebo zcela nové se štítkem a mohou být pro někoho jiného velmi atraktivní. Abych zjistila, kolik přibližně získám, použiji kalkulačku na stránce. Uvedu značku, vyberu si typ produktu a uvidím, kolik zhruba získali lidé, kteří nabídli podobné produkty. Zkontroluji všechny nedostatky, neměly by tam být skvrny, díry, zeprané místa nebo jiné známky používání. Vycházím z pravidla. Pokud to mohu darovat přítelkyni, mohu to vložit i do Remix Bagu. Oblečení poskládám a dám do tašky. Kliknu na stránku remixshop.com a objednám kurýra, který vyzvedne můj plný Remix Bag. Doručení do Remixu je taktéž bezplatné. Pak už mohu sledovat schválené produkty v složce Moje prodeje na stránce. Pomocí mobilní aplikace si to mohu otevřít kdekoliv. Když se moje věci prodají, Remix vloží zisk do mé virtuální peněženky. Prázdné místo v mém šatníku mohu ihned zaplnit novými úlovky z remixshop.com nebo zvolit převod částky na můj bankovní účet. Je skvělé, když nové kousky neočekávaně nahradí nepotřebné věci. Pomocí Prodejte Remixu ušetřím čas a obnovím si svůj šatník. Je to jednoduché.